Ahoj, zase budeš voda. Dneska budu se dívat. Ano, už se dívám. Jako tohle. Minecraftový horor. Minecraftový filmy, které jsou dělaný. Jako děsí a horový. Takže to ještě sketch. Český Minecraft horor. Ej, vznikl nevím kdy, nějaký rok to musí být, a dnes by na CMM, který dělali více těch Minecraftových, no ne filmů, ale paří Chalupa u vody, Chalupa u vody 2, jo, Chalupa u vody 3, jo, mělo to 3 díly, Chalupa u vody a tohle je zakázaný les, český Minecraft Hall sketch. Video, ne, co to dělat? No už No bez. tak, nebojte, tady jsem tábořil už tisíckrát, ale nic se nám nestane. No, já se na to nějak moc nesítím, ale... Jestli se něco mým bratříčkovi stane, odneseš to bylo. Pane bože, nebojte. Byl. Co to je, Bile? Co? To je ze strany. Myslíš, že to je ze strany? Počkej, Bile, kam jdeš? Bile, počkej. Ne. To jsou si již to. Jo, už to něco lepší. No, já jsem vám říkal, že je to tady úplně v pohodě. Tak já si to nechci. Co máš na mysli? To tohle, pojďte se kouknout. Jo, tohle je tu už pár let. Co to je? Tak to nevím. Zpátky ohně, jo, to je můj nápad. Zpět ohně, tak. Ježišmarja, zvířata ještě snad existují, ne? Byla, neměl bys tam někoho kouknout? Ne. Zase, co to bylo? Nechcete si jít radši šlahnout? Jo, to já radši jdu. A ty ne? Já si nic si klehnout, já se ty zvuku fakt bojím, já neusnu. Tak jo, ani se nehněte. Co? Bile, počkej, Bile! Bile! Chceš? Počkáme, uděláme, co řekl. Nemáme se ani, tak se kurva nebudeme hýbat. Musím jít za Bilem. Ne, nechoď tam. Počkej tady, brávko, ani se nehni, jo, u ohně. Neviděl jsi byla, asi se vrátil, kde tady ty stopy končí. Ne, já jsem se bála, tam právě, že nikdo nebyl. Víš, jak jsem se někdo jako já? Jdeme se vrátit. OK, běž první. Jo, můj první dáme byl u Baťa, čeho tam bude mít něco na obraně. Protože, viděl jsi tu obří sekeru, co mě? Jo. No tak, možná s tím počítal, nebo mě. Co? Jak se to mohlo uhasit? Asi tady byl? Nebo nevím, ale... Byle? Počkej, musím jít tady. Není tady dole? To není ale nic. No? Já si myslím, že se zmizel. Nebo řík, ne? Třeba tam má nějaký zapálky. Tak. Co? Hadinky a sekera. Sekera, dej mi to obě.
Tady ti říkal, že to tady znala. Tak doufej, že mě jde teď své. Jdej za mnou, jo? Já. Až mi tam něco nebude balit, nic důležitého tady není. Tak, pojď za mnou. Ty bude, ty máš prdě. Tak já nevidím ani na krok. Jo. Dneska je úplně. Kde? Ty vole, co to je? Já bych se chtěl týkat, pej čurovice. Ježišmarja, odkáď. To se kde? Hodinky fungovalo. Nevím, za mnou. Jo. Že byl jsi za... Tady uprostřed lesa kurva dělal kříž. Já nevím, památníček, nebo něco takhle. Pijo. Zase ten zvuk. Zase. Ježiš. Přibližuje se to. Co to je? Já jsem na ten kříž a podívám se, co tady je. Jo. Zase ten zvuk. Dobrý. No, to je ale pěkně v prdeli. Jo. Budeme tvej. On to neví. No, maka ví. Ty děšíš, že jsi se. Dobrý. Jo. Kurva, kam to? Do piči. Kurva, kam to? Ty musí jít na cestu ven. Jo. Stary dělá, kurva. Můžem, ale nevím. Máš sekiru, tak jdi pevní. Jo? Podívej se na ty tvoje. Když jsi vyndal, bylo o hodinky, ty oba to bylo přesně 10. Když jsi vystratil,
Já nevím, ale vím, že my jsme se opíkali ty špekáčky. Bylo 3:15. Co jo, ale? Co tím pádem odpočítávají ty nákladky? Podívej se na ty tvoje. Do prčele. Co na to? Co? Přikázan. Podívej se. Co to do piči? Skočme pro ně asi doma. That's how I think. Bylo to dobře zpracovaný. Jako musím říct, že... Jako... Je to skvělý. Pobledeme ještě jednu a to je pokrytý hor. Víš jo? Můžeme se už udělat za ním. Čus! Tomorrow is so